Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Majoretky všech věkových kategorií zaplnily kulturní dům v Nýrsku. Sešlo se jich tam na 180, aby se utkali v soutěži o pohár ametistu. Připraveno bylo několik kategorií, od sol až po hromadné sestavy. Vše začalo v 9 hodin ráno. Po dvou letech jsme se sešli v Domě dětí a mládeže v Nýrsku na poháru ametistu, což je majoretková soutěž, nepostupová. Měli jsme covidovou pauzu a dnes po té době se tady sešlo 180 dívek. Máme 82 startů a sešly se zde majoretky ze Štěnovic, z Prahy, Plzně, z Blatné, Písek a další. Máme věkové kategorie dětí od 4 let až po seniorskou kategorii, která je do 20 let. Znáte to všichni, ti dva pamatují časy, kdy prérie i bigvamy byly větší, ohnivá vrácinější a indiáni opálenější. Dále na soutěži jsme mohli vidět sola, dua, tria, s třásněmi, s hůlkou, s flagem, což je prapor. A pak máme ještě disciplínu, kdy můžete najednou vidět jak třásně, tak hůlky, jmenuje se mix. A v neposlední řadě dívky soutěží i s dvěma hůlkami najednou. Zastoupení na soutěži měla samozřejmě i pořádající skupina z Domu dětí a mládeže v Nýrsku. Majoretky Ametist letos slaví 10 let. Chodí nám na majoretky 30 děvčat, které se věnují tomuto sportu dvakrát až třikrát týdně a schází se minimálně jednou týdně na soustředění víkendové. Účastníme se majoretkových soutěží, mimo jiné majoretkové asociace, která pořádá kvalifikace na mistrovství České republiky. Poděkovat celému týmu Domu dětí a mládeže v Nýrsku, především úžasným rodičům, které se starají o celé zázemí této soutěže a starají se i o své ratolesti, pomáhají jim oblékáním, česáním a tak dále. Takže rodičům především velké díky, ale děkujeme i městu Nýrsku, děkujeme Plzeňskému kraji za podporu a sponzorům. V odpoledních hodinách proběhlo slavnostní vyhlášení vítězů 6. ročníku o pohár ametistu. Letos se dle vyjádření poloty nejkrásnější sestavou a nejhezčí choreografií stala sestava Svit měsíčku Svit. Zelené šaty, potky rudé, zítra moje svatba bude. Thank you.
Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Tak co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro? No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.